Čau lidi, zdraví vás SL po dlouhé době opět teda na streamu, je to malá změna, zavítal jsem sem ze svého domovského YouTube, kde je moje hlavní tvorba. No a já budu pokračovat tam, kde jsem posledně skončil, tady v úžasné hře Duke Nukem Manhattan Project. Tuším, že tohleto je třetí epizoda, mohl bych se teda podívat, jestli opravdu je to třetí nebo čtvrtá, ale ono to teď momentálně asi ani na tom nehraje roli. Doufám, že se nás tady pár sejde na tomhletom úžasném streamu, protože snažil jsem se to anoncovat dostatečně dopředu, že dneska to výjimečně nebude tedy na YouTube, ale že se přesouváme částečně tady na Twitch. Hlavně z toho důvodu, zdravím Kingkompa, jsem rád, že seš tady. Hlavně z toho důvodu, abychom trochu rozšířili naši hráčskou základnu. Neříkám, že se to podaří, čekají nás hodně velký úkoly a bude to náročný, ne že ne. Ale abych to trochu odlehčil, jsme tady hlavně proto, aby jsme se pobavili. Jsme tady, aby jsme se pobavili a aby jsme se dozvěděli třeba něco z herní historie a tak dále. Já už jsem tuhletu hru rozebíral docela dopodrobna, když jsme tuhletu sérii začínali, nebo ta respektive když jsem ji já začínal hrát, ale myslím si, že i tak občas určitě najdeme na něco, co nás upozorní na nějakou reminiscenci z dob minulých a že určitě najdeme něco, o čem se pobavíme. Ať už by to mělo být něco o historii Duke'a, o historii 3D Realms, Apogee Software, historii i jiných herních společností, těch nejznámějších, ale teď už zpátky do hraní. Jestli si to dobře pamatuju, ano, takže glopovačku už máme i raketomet, nebo teda pipe bombomet, abych byl úplně přesnej, a co nám zbývá je jakýsi ten úplně poslední ultimátní glopovací paprskomet. Protože ten, který má momentálně, ten jenom zmenšuje ty nepřátele. Ještě si to trochu stlumím, ať zbytečně neřvu. Takže čím hlasitěji to mám, tím samozřejmě já víc do toho křičím, ať to úplně zbytečný. Tak. Co se týče střeliva, tak jsem na tom velice dobře. Myslím aspoň teda, co se týče střeliva do klasických konvenčních zbraní. Tady máme, no dobře, to dropnul zrovna tady na hajzla švábenskýho. A tady si myslím, že tomu uděláme velkou službu, když to takhle pěkně odpálíme. Nevím, jestli to zrovna tady tyhle ty kokony, na který jsem teď narazil, jestli ty mají být nějakým pozůstatkem toho, co bylo v Duke Nukem 3D, to znamená takový ten facehugger, ono se tam samozřejmě jmenuje jinak, ale říkejme tomu klidně tak. Vykradenej vetřelec.
Tak, já vím, že si teď možná říkáte, že jsem to prošel úplně zbytečně teda. Jo, já jsem hlavně teda úplně zbytečně spadl tady do toho glopu. Takže jsem to měl vzít tady takhle vrchem, ale už tak nějak patří k tomu mimo hráčskému umění, že se vždycky něco trochu posere. A k tomu nezbytně patří. Odpálím to. Dobrý je, že za každý odpál, za každý průsery tady člověk nějaký životy nazbíral zpátky. Ale protože mám dost raket, 33 není vůbec málo, tak asi začnu používat zase tady tenhle ten ultimátní raketomet s neuvěřitelnou explozivní silou. A já musím dojít na začátek té mapy, kde jsem začínal, to znamená tady, a jít hned první odbočku. Protože musím to brát postupně, nebo se beznadějně ztratím. To je hajzl. To možná bude výhodnější teda tohle. A secret. Skvělé. Ale ten nebyl moc secret, protože to samozřejmě napadlo každýho do pytle. Každýho zoufalce, že tam něco takového je. Ten měl v sobě nuke. Další. Takže tyhle ty v sobě skrývají nuky. Aha. Ty v sobě hlavně skrývají tady vražednou kombinaci glopu. A toho, že nemám opět životy. 16 životů. A já jsem si to ani neukládal. To je ta největší sranda. Takže ale... já si to uložím, protože budeme tvrdí. Duke nikdy neprohrává a myslím si, že i 16 životů nám bude stačit, než najdeme nějakou lékárnu. Toliko teda potřebnou. Podívám se, kolik se nás sešlo zatím. Zatím dva diváci, z čehož možná já jsem ten jeden, protože ten otevřený na tabletu, který mě funguje tady jako přídavná obrazovka momentálně. Takže to bylo včera řečí, přesuneme to na Twitch. Přesuň to na Twitch, dej vědět, dej upoutávku na YouTube. Vesel to přesunul na Twitch, dal upoutávku na YouTube. A hovno potom. A pozor, tady, takže tohle to byl fail. Takže já budu doufat, že sem ještě přijdete. Protože jestli ne, tak už příště vám tady tyhle ty ústupky dělat nebudu. Protože kdybych já normálně šel na YouTube, tak máme zase klasický večer plnej příjemného povídání. A tak uvidím, nebudu ještě teda házet funtu do žita, dám vám šanci malou. Včera se nás sešla docela příjemná parta. Takže by se to mohlo zopakovat, ale... jo, tady ten blok už byl dávno odpálený. To je prostě jenom tím, že vy nejste zvyklí na to, že bych používal něco jiného než YouTube, což je... vy jste měli moje chyba. Hajzle. Tak tady trošku nabereme životy. Malinko teda. A asi použiju... asi použiju glopomet. Do King Kompe řekni sám, tak včera jsme se o tom bavili, já jsem říkal, že to teda budu anoncovat dopředu. Fuck! A výsledek je takový, jaký je. Výsledkem je jasná zpráva. To by přece naštvalo každýho už. Asi zůstanu. Tohle dobrý. A skvěle, tolik potřební životy. Nechci spadnout do toho glopu teda. Kud tam je? Jo, ale ten raději nemůžu zlikvidovat asi. A stoupat do něho nebudu. Raději ne. Šajze. Zrádný mapy. Ale šlo to i se 16 životem. Na Twitch chodí lidi na stream a na YouTube na videa.
takhle to je fakt o ničem, no, snad ještě někdo dorazí. Hele, podívej, já to beru tak, stejně jsem se rozhodl, že si dneska zahraju, takže není to tak, že bych to vypnul kvůli tomu, že seš tady jenom ty, protože já si vážím každýho, co se na mě přijde podívat, nebo podívat, vy se nechodíte dívat na mě, vy se chodíte trošku pobavit tím, že se snažím dělat tvorbu jinou než ty hlavní špičky na YouTube a tak dál, že se věnuju hlavně těm starým hrám, který jsou už opomíjený, protože co si budeme povídat, většina toho mainstreamového, toho hlavního publika, velkých streamerů, jsou děcka. A děcka tady tohle to nezajímá. Stejně jako mě, jako malýho, nezajímaly hry z 80. let, když jsem hrál ty solidní pecky v 90. a na začátku milénia. Tak to chápu, že dnešní, já nevím, 12-letý děcka, kteří jsou těma hlavníma cílovýma skupinama hlavních streamerů a youtuberů, tak ty zas nebude zajímat tady tohleto. Takže já se akorát snažím budovat tady lidi se zájmem o tady tyhle ty šperky. Někdy je to s větším úspěchem, někdy s menším, ale kdyby mě to nebavilo, tak jsem to vykašlu samozřejmě. A mám volný večer. Já jsem udělal dost práce. Mimo teda svou práci. Já jsem udělal dost práce sám pro sebe. Takže se můžu odměnit tady velkama hraní, když mám dneska možnost kvartíru jenom sám pro sebe, tak nebudu nikoho do pytle rušit. Nevím, čeho mám tři. Jestli mám tři jako pipe bomby, asi mám jenom tři pipe bomby. Fakt, já mám jenom tři pipe bomby. Tak to je docela fail. Měli bychom je rychle někde najít. Parchant jeden. Ne, naštěstí ty vejce jdou ničit a i tak, ale jsou tam takticky položený. A i takhle v glopu. Takže kdykoliv se vylíhnou, tak je to velký průser. A tímto oficiálně prohlašuju, že jsem bez pipe bomb. Takže počkat, já tady jenom odepíšu na jednu zprávu. A hned budu zpátky. Tak. V pohodě. Můžu se zase pokoušet najít nějaký goodies. Fakt by to chtělo ty pipe bomby do pytle. Jsem všechny prodrbal na tom, na těch zápasech tady s těma vajcema, no. Tak, teď jsem tomu zdrhnul úplně neumyslně. Blbý je, že se tam teď nemůžu dostat. Počkáme, až zmizí ten glob. Tak to bylo dobrý. To mě nenapadlo, že se dá takhle s tím říkajíc vyjebat. The only way... Tak teď nevím vůbec, co tam bylo. Propásl jsem to. The only way out is through here. Aha. Jediná cesta je tudy. To znamená, že my musíme určitě někde skonfiskovat nějaký vlak. Což bude tady tenhle. Ale než se k němu dostanu, tak to zkusím vzít ještě tady. Blbý je, že to zase vypadá, že nuky neseženu. Životy. Ale blbý je, jak já vidím, že nemám ani normální střelivo, já opravdu musím přistoupit k používání té glopovačky. Což je za mě strašně nudná zbraň. V těchto těch misích se musí ty nepřátelé zadupávat, opravdu, protože že jsou tady ti hmyzáci, co ten glob střílí, tak se může pořád stávat, že si budou, ano, přesně jako teď, že se budou pořád líhnout znovu a znovu. Ale nechám ho tam už nikdo nebyl. Musím zabíjet úplně všechno živý, že jo? A skvěle, 10 pipe bomb, to se hodilo. Je to nějaký secret?
Yes. Jak to vypadá na ten vlak? It's my way or hell, it's my way. Jo. Přesně tak. To dopadlo dobře. Tak, životy, dejte mi 100 životů, pěkně, paráda. Parádička. Tam nemůžu? Nemůžu, nevadí. Mám 7 nuků. A už nemůžu jít nikam, předpokládám tady, že... Tady jsem to všechno... Už pročistil. Nepročistil. Takže tady ještě žádný se nebyl. Jasně, tady máme. Sorry, honey. I got some ass kicking to do first. Trochu rozptýlení potřebného. Teď se jdeme tady na ten hlavní vlak. Stejně tady dobře. Já mám pořád chvíli představu, že tady nahoře na mě ještě něco čeká, ale asi to nevypadá, že by tady byly nuky. Takže je tam teda lékárna. Nechci ubrat, protože mám 159 životů, oni postupně ubývají. To bych musel nazbírat mnohem víc těch. Aha, dobrý. Jak to kdybych to neříkal. Zbytečnost, zbytečná rozmařilost ty životy brát. Teď jsem přišel, že jo? Jo. Tady už nic nečeká. Co ten Dusk mimochodem? Bude po Iron Fury, když už by... Dusk? Pořád se dívám, kdy bude, řeknu to naprosto upřímně, na Dusk se dívám, kdy bude ve Steamu ve slevě, protože je docela drahý. Když si vezmeš, že jsem si tam teď koupil dvakrát Battlefieldy, dohromady za nějakých 7 euro, tak za Dusk dávat nějakých 25 nebo kolik jsou, to je pro mě docela pain, zbytečný. Tady máme jeden, takže už jeden, dva. Ale Dusk samozřejmě bude. Já teda čekám jako na smilování, až bude pokračování Hrotu. Hrot to je pro mě teď taková vlajková loď, no to se neskutečně těším, protože ta hra mě sedí úplně ve všech ohledech a směrech. Tak, teď tady pěkně zůstám. Malý aligátor, dobrý aligátor. Jsou strašný svině. Zase jsem skoro bez životu. A. No tak to je luxus. Naprostá paráda. Luxus, luxus. Můžeme zase všechno odpalovat. Jsem rád, že se ti taky líbí Hrot. Ten se musí líbit všem. Tak tady už asi nic nedostanu. Kde je takový ten hlavní vlak, co tady stál? To byl asi ten, co odjel, že? Co? Dva životy, co jsou tady. Už nevykřešu, protože měl jsem si pro něj jít hned ze začátku, ne když odjel ten vlak. No a samozřejmě klasicky přijdu o bonusy s nukem. Takže já se podívám ještě zpátky. Bude to sice zacházka, ale podívám se zpátky. Protože samozřejmě logicky chci získat všechny výhody, která tato hra může přinést. Že to tady jenom tak letmo, opravdu letmo, tak pytle. Prošmejdím, jestli jsem to něco nezanechal. Jo, ten glup mě sere. A to mám naštěstí uložený, takže to prostě projdu. Když to najdu, tak to najdu. To se normálně obnovuje, to se respawnuje ty glupový skvrny. Protože já jsem si na tutý jistý, že jsem je dával pryč. Všechny. No dost možná, že se na to asi vykašlu, protože... Jo, dobrý. To nemá smysl, dám F9. Last point, yes. A jdu tady. Jednoznačně půjdu tady, protože by byla škoda. A, dobrý.
Tak to máme ještě možnost ty dva nuky najít, to vypadá reálně. Já myslím, že to je konec levelu. Skvěle, další pipe bomby. Si beru zpátky, to bylo zbytečné vést. No, akorát. Takže 53 pipe bomb, ty vole. 113 do broky. Tady nabereme další ještě. Kde jste se tu zase vzali? On na ně asi dropnul tady ten weapon. Jak můžu dostat ty praseta? Že by to byla jenom taková stafáž trapná. Vidím ještě. A výborně, jeden je. Keycard. Takže jo. A tu. Ne, už se nelíhni. Žádný slitování s ním, sakra. Fuck. Vražedný glob. Nejlepší. Z tohohle toho mám požitek, to je nejvíc satisfakční zbraň tady tohleto. Ale já se potřebuji dostat teď na druhou stranu. Já jsem to tam prošvihnul, už jsem byl na té druhé straně, už tady takhle na konci toho tunelu. Protože, ano, protože co? Protože jsem nedával pozor, tam byly nějaký schody, že jo, tady byly. Vidím, jo, jsou tady, jasné. Turma. Tak, pozor, je to nuke. Je to nuke. Skvělý. Tak, konečně se mi to po dlouhé době podařilo to mít. Ale já musím ještě pro tu keycardu nahoru. Doufám, že tady budou muset skákat někde. Dobrý ukazatel, když mě přivedou ty životy. Že nepřítel je zabit. Jo, tam jsou bedinky. Takže s těma policajtama se budu muset dát do křížku, ale oni jsou stejně nepřátelští. Ale možná bude lepší broka na tohle. Tenhle level, ten se opravdu povedl. Zatím. Zatím to je úplně krásné. Nebyl v ničem žádný problém. Hlavně ty nuky, že jsem konečně našel. To je prokletí moje tady vždycky. Tyba, teď kdybych spadl. Gonna find the exit now. Radši to vezmu vrchem, protože jasně, je tady nějaká potvora. Tak, a je to. A samozřejmě pipe bomby, skvěle. Jedna lepší věc než druhá. Goodbye. Screaming on your way down.
No. Takže, jak to shrnout? Duke bohužel havaroval tady s nějakým prehistorickým mítem. Trochu napiju. A nám nezbývá nic jiného, než tohle dobrodružství zase posunout někam dál. Šlo to dobře. Doufám, že to teď půjde stejně dobře. A průzkum začíná. Tady je asi nějaká hodně stará část metra. Jorskýho. Připomíná to tady dost Max Payna. On taky byl v takových starých částech metra. Secret? Ne, to asi nebylo nic. Jiný, že se tam dá vyskočit. To je divný, zkusím to ještě na druhou stranu, nerad bych něco propás. Ne, tak to není nic. To v skutku není nic. Do pytle! Takže se můžu vrátit zpátky. Takže to by byla škoda to tam nechat. Takhle. That's the way it's done. Slyším tu roštěnku. Já jsem ti šlapil na hlavu, nezlob se. Red key card. Their queen must be around here somewhere. That bitch is gonna pay. Buzz off. Ta, ty vole. To mě dlouho nestalo, že bych chtěl do vrchu. Královna musí být někde poblíž, říkal. To by byla myslím taková ta... Lítací královna, nuke další, 5 nuků už. To je dobrý. Ani si s tím nedávám. Ani to není tak, že bych se nějak vyloženě namáhal. 200 životů to mě vyloženě těší. Fuck. Mohl bych mít ještě víc život. Počkat, co se to tady bliští? Nuky! Do pytle, já bych tam normálně ty dva prodrval. Já bych šel dál a nechal bych je tam. Přitom už nechybí jenom 3. Úžasná práce, SL, to se ti podařilo. Snad nejsou tam někde dole. Tam by asi Duke neměl, že jo? Jo. Tak to ne, to není ta správná cesta. To skutečně není ta správná cesta. Ale bude to dobrý, zase sobě rád dělá vystřihovánky tady herní, takže... To tam klidně můžeme dát Dukovi. Vzhůru. Tady po schodech. Lord damagem by to mohli jít. No, s double damagem. Vole, tady všichni nepřátelé dropují ty nuky. Už jenom dva. Jeden. Takže, věřím tomu, že tady ten nuk poslední někde bude ještě. Tak. Jeden nepřítel, který by mohl drobnout. Tady to bude, kde to tady bude. Dej mě nuka. Yes! Senzace. Mám úplně všechno. A tady bude určitě boss. Jo. Jo, takže to není lítavka, ale velký šváb. Velký švábenský. Tak, ten hází nějaký sudy. Co tady? Tady nemůžu projít. Čajze.
tohle to je jednoduchý, ale počítám, že to nebude konec. On se za náma ještě vydá, 100%, protože to by byl ten nejvíc lamerský boss fight ever. A teď něco říká, že on prostě za náma půjde, že vyběhne. A to tak, no. On to bude postupně ulamovat, že jo, ty. Bude ještě, že mám ty... Jo, pozor. Urve to nebo to neurve? Jo. A i tak to bude easy. Jo, pokud schválně nenaskočím do pytle. Do toho glopu, fucking fuck. A mám furt mám dost životu. Deset pipe bomb, skvěle. Tak už začíná mít na kahánku. Což je dobře, protože jsme u lokomotivy, tu on už nesmí vykolejit. Ale předpokládám, že to je všechno udělané jenom podle toho jeho kill countu. Tak, hotovo. Ještě nám zůstalo 33 pipe bomb, to je úžasný. To je chytrý, že jsi nechal zajet. Tenhle boss fight vypadá líp, ale byl mnohem, řekl bych, lehčí než ta helikoptéra AI. Tady obecně ty boss fighty mě přijdou aspoň v této částech ještě dost jednoduchý. Až budeme bojovat s Morphixem, tak je to těžší s nějakým takovým tím jeho velkým dronem nebo takovým nějakým mechem. Duke finally found himself eye to eye with the queen, takže Duke konečně se setkal s očí do očí s královnou, matkou všech švábů. A nelíbilo se mu, co viděl. Damage to the subway, takže škody napáchané v podzemce $950,000. Čištění biologického materiálu $250,000. Zdravím sobě ho, konečně seš tady. Kde si myslíš, že seš? Tady seš u vesel a tady se chodí na čas, sakra. Vždyť jsme byli domluveni. Value cena 1923 Zemfir Lokomotiv nevyčíslitelná. Teď musí Duke následovat, já to tam nepřečtu asi, kvůli tomu ohni, Stench into the bows of the earth, into Morphic Secret Globe Factory. Musíme jít do nějaké do pytle továrny na výrobu Globu. Aby jsme eliminovali nekonečné dodávky glopu. Eliminace nekonečných dodávek glopu je špinavá práce, ale někdo to musí udělat. Přesně tak. Takže jsme v továrně, tady bychom měli mít už tu ultimátní zbraň, něco mi to říká, že jo. Tu hudbu si totiž pamatuju. Hudbu a... To neznamená nic jiného, než že už budeme mít svůj arzenál kompletní. Tak, tady ne, takže někam byl. Vidím první nuke. To víte, že já budu čekat. Tady si vemte pipe bombu pěkně. Řízečky jdou. Tady bude lepší použít něco jiného. Takhle. Dobrý, máme plno střeliva. To je skvělá zpráva konec konců. Vepřové řízky, samozřejmě. A nejenom na grilu. Řízek se nedělá na grilu. Steaky můžeš udělat třeba na grilu, na kontaktní, ale řízek ne. Mimochodem zase se musím pochlubit, ne, nemusím se pochlubit. Musím se vám svěřit. Že jsem dneska opět viděl kousek streamu pár dementů tady na Twitchi. A je to úplně neuvěřitelný, kam ten svět spoje. Kdyby Bůh normálně se podíval dneska na Twitch a jenom randomly se podíval na nějaký takový
pseudotvůrce, tak si řekne, ty vole, udělal jsem velkou chybu, okamžitě posílám meteorit na planetu Zemi, protože to, co z toho vzešlo, z toho žebra Adama, to, co vzniklo s plozením nebo plozením Adama a Evy, to je naprostej odpad. To si myslím, že by si opravdu řekl, kdyby to viděl. Kdyby viděl pár videí různých takových zoufalců na Twitchi, to je otřes. To je otřes. Ale za to nemůže Twitch, za to můžou lidi, že jsou takový trotli, že si myslí, že budou vydělávat na tom, že když chlastají na kameru, že to je něco úžasného. Já vám poradím, jestli chcete vidět opravdu lidi, co chlastají, zajděte si do hospody a nemusíte čumět na nějaký zoufalce tady na Twitchi. Je to sem. Jsem asi neměl udělat úplně takhle, že? Ale nevadí, já na všechno přijdu. Na všechno přijdu. Koukám času času na Agrajeva, takže tak mám pro nic nevím. Já přepracuji, koukám na nic. Ale tak já vám poradím, tak zkuste Novby. Jirkos, jo, Novby. Možná, že teď dokonce, ne, teď vidím tady vedle, že už teď nic nemá, ale to vám nebrání v tom, abyste se podívali na nějaký záznamy. A nebo jak jsem říkal, a i na YouTube si můžete najít kompilace videí od Hovada, co se jmenuje. On se to jmenuje, DJ Milhouse. Jsem o něm mluvil už včera, myslím. Tak to si můžete podívat a myslím, že rychle pochopíte, co tou kvalitou dnešních tvůrců, co to myslím. A nejhorší na tom je, že to prostě dělají z lidí ty peníze, protože třeba Jirko Snovby ze začátku měl, točil blbiny, jasně, do pytle, já se tam nedostanu, takže asi opravdu musím jít někam jinam. Točil blbiny, ale točil to tak nějak jako opravdu normálně a dalo se tomu při troše snahy a i zasmát, jo, že se člověk pustil do pozadí něco šel dělat a tak dál, ale opět je to naprostej trash. Tak pozor. A tak tohle je pro Sobyho, výborně. Tak jo. Takže znovu si tady přebrodím takhle. Budu zkoumat, kam bych ještě mohl do pítle jít. No tak já už nevím. Já to mám všude prozkoumaný. The fuck? Já tady ztrácím čas. Tím šplháním. Možná, že by lidi na ten Twitch i přišli ke mně, kdyby se obtěžovali mě dát to sledování na Facebooku, kde já opravdu, na rozdíl od minulosti, teď píšu vždycky, když se schyluje k něčemu, k nějaké tvorbě nebo k něčemu, tak to tam píšu. Jenomže ty lidi neví, že jdu na Twitch, nemají u mě odběr ani tady na Twitchi, mě tady odebírá nebo sleduje 6 lidí. To jsem tak možná já. Možná sobě a možná ještě někdo jiný, ale rozhodně to není dostatečný počet lidí, kteří by to měli sledovat právě z toho důvodu, aby nepropásli ty moje videa. Takže by tady? Jo, tady jsem to prodrbal. Yes, tady už vidím tu ultimátní zbraň, jsem s tím, baby. Uzní kanon, to je ono. Jo, to je vončo. To je vončo, musíš to hodit do nějaké FB skupiny na stream. To už jsem řešil s Pírem, že tady ty skupiny jsou prostě o hovnu, protože tam akorát člověka začnou hejtovat a mít z něho prdel. Skupiny nefungují, konkurence je tak velká, že vlastně nikdo nepodpoří, nikdo moc nepodporuje. Tak ty vole, tohle to je kulervoucí zbraň. Naštěstí to používá Glob.
Já na FIBu měl 1 až 3 tisíce interakcí, když jsem dal promo na stream. No dobře, no tak mě teda poraď, na které stránce já to mám propagovat. Tak ty vole, toho jsem zhodil dolů. Reálně přišlo kolem 0 až 300 lidí, zůstalo tak 10 až 50. To bylo dobrý, co bych za to dal, kdyby tolik lidí přišlo, no. Že víš co? To první začíná tady u vás, že byste měli... Shit! Že mě někdo vysvětlit, na co v továrně glopu jsou tady taky pichláky. Follow the little blue lights. Ty jsou šajze. Tentokrát si vezmu zase pro změnu tohle. Modrý světla budu klidně následovat, ale ještě to stejně tady prošmejdím. Pytle, tady je tma. Tma ne. Takže tady jsme teda asi podle Duke'a narazili na něco důležitého a podstatného. Hlavně co tady ale je, jsou tady tyhle ty poletuchy. Tady já nestojím, co tady je. Já si to vyhodí do povětří. Já částečně. Tak. No jako bez mučení přiznám, že ten včerejšek byl samozřejmě lepší, kdy se nás sešlo opravdu dost na moje poměry a byl z toho dobrý pokec. Bylo to taky vyvedený. Dneska jsme tady dva nebo tři. Spíš. Spíš to vypadá, že už asi stejně nikdo nedojde, no. Tím kompa teda chválím, ten to usledoval, ten se dokonce ptal, že jestli to teda bude, nebo jestli to náhodou nepropásil. A to, že tady nemám záznamy, je kvůli tomu, že Twitch je po nějaké době maže. A myslím, že to je po 14 dnech, takže já tady ty záznamy nemůžu mít. Se dlouho nic netočilo. Co by, hoď mě aspoň emotikon zase toho Rose. Boba. Yellow door. Something tells me this won't pass any safety inspections. Dostanu se někam nebo nedostanu? Možná i dostanu, ale pochybuji o tom, že mám klíč. Teda bych ho někde našel. Co dělá tohle? A ne, počkej, vrať se zpátky, fuck. Nemám klíč. Ale možná chyba se mít. Zbytečně budu zadrbávat. Takže... Ne, tohle to byla slepá cesta. Tak budu čekat půl hodiny, než mě dojde zpátky platforma. Doufám, že už je na cestě. Vole, jede to nebo to nejede? Ty vole, to trvalo dlouho.
Musím tě jít zpátky. Something tells me this won't pass any safety inspections. Tam už nepůjdu opravdu, než budu mít tu kartu. To může být ta zmrcha. Tak ty facebookové skupiny už jsou zavřeny půl roku, že když si to probíme přímo na sobě stránkách těch her a jiných skupin. No tak v tom případě já na to kašlu, protože vůbec nevím kde a co. Takže se nic nezmění a bude to všechno tak, jak to bylo doteď. Budu zkrátka a dobře loudit. Tady vidím tu kartu. Takže jsem na dobré cestě uzískat asi. Au, no tak. Měl 40 životů, šajze. Tady je něco pode mnou. Kudma se tam dostane. Kudma ne. Pode mnou jsou životy. Jo, takže takhle. Secret. Tak. Už snad konečně pro tu kartu. Jo, to je zase rozvětvený. Z další odbočka. Pomalu přichází to, čeho se vždycky bojím. To znamená to, že se naprosto totálně ztratím. Zatím ten plán dokonale vychází. Takže to je jedna odbočka za druhou, tam zpátky, doleva, doprava. Jo. Takže tohle opět nebyla dobrá cesta. Za jednu pajbombu to stálo. Mám zase dostou glopu. Už můžu zase použít. Tady tuhle tu mršku. Šajze, tady pode mnou něco je, zase další nějaký exit. Já jsem ten den strávil pracovně. Opravdu pracovně, protože zítra musím vést svůj automobil na prohlídku. A protože jsem měl strašný bordel v garáži, takže jsem to strávil pracovně tím, že proběhla částečná debordelizace a zbytkový bordel byl uspořádán tak, aby to nevypadalo jako bordel, ale jako organizovaný sklad věcí. Se mi jakž takž podařilo. No a pak už jsem se samozřejmě nemohl dočkat, až přijdu domů. Skvěle. Ty vole, rychle pro ten exit. Pak už jsem se nemohl samozřejmě dočkat toho, až přijdu domů. Zapnu King Kompa. A můžu začít hrát. Něco s váma. Takže teď musím zase najít. Tak kam vede teda tohleto, podívám se, když to krásně poskakuje. To už bych si mohl odpustit, že jo.
Takže můj den byl dneska odnášení, přenášení bordelu a vyhazování bordelu. A potom těšení se už na to, že si trochu pokecáme a zahrajeme. Což se částečně podařilo, protože jsem čekal, že se nás tu sejde zase víc. Tak jako včera na YouTube. Já dokonce uvažuju, že jak tady tohleto skončím, tak snad půjdu na YouTube a ještě tam rozehráme Iron Fury, který ho teda sice úplně nenávidím a jakmile já ho dohraju, tak už tu hru smažu a nikdy ho nebudu hrát. Ale já nějak potřebuju vaši společnost dneska větší. Jenomže zase kdo by přišel už tuhle tu hodinu, to je taky blbý, protože zítra je normální pracovní den a ne každý má na to čas. Takže chybí mě jeden nuke, určitě někde je prodrbaný. Já nevím vůbec kde. Takže nic moc místo odpočinku práce v dílně. Hele, mě to nevadilo, já s tom mám dobrý pocit, protože jsem udělal dost práce, kterou bych jindy neudělal, jo, takže... Já jsem opravdu spokojený, že jsem si trochu vyklidil garáž. Dal jsem mě tam teď mnohem s nás parkovat. Takže to vůbec není tak, že bych litoval. Samozřejmě pokud bych měl úplně volný den a mohl bych se věnovat i něčemu jinému, tak by to bylo taky fajn, ale ne, každý den je zkrátka posvícený. Ale kde to může být ten poslední ten? Luke. Výlet po brdech bych si dal říct. Tady by to mohlo být. Ne, to asi ne. Ne, tady jsem asi všude už byl, no. To je shit. Tak tentokrát to asi nedám, no. Tentokrát to asi nebude desítka. Je tady jedno takhle. Projdu, ale... Nemyslím si. Nic. Už je teď vyloženě bloudění, jo. Jakých pět lidí? Už je tady pět lidí? Pochybuju o tom, ty vole. Tak, ale teď já už bych potřeboval zase zpátky teda jít k tomu elevátoru, abych potom mohl opustit tady tuhle tu lokaci, takže rychle zase zpátky to najít, protože to začíná být už otravný. Snad je to tady. Snad je to někde tady. Fakt, mě to ukazuje pět lidí. To je úžasný. Veselovi se podařilo zaujmout tady pět lidí. Ty vole, já jsem zase tady, já fakt nevím kam mám jít, what the hell. To je šajze, vole, toto. Počkat, možná, že tady nahoru a potom... Možná, že úplně nahoru, že jo? To tady už vypadá nadějněji. Asi teda. Uvidím.
Jo. Let's fucking go. Co by, hoď tam boba. Hoď tam malíře. Dobrý. Jdeme pryč. Sice mě trochu mrzí, že nemám tu desátou nuku, ale... V tomhletom labirintu to nechci hledat. Nechce se mi vůbec. Někde to určitě bylo, když nezůstává 8 nezabitých. Ale nevadí. Oh shit. Mimochodem, já to vlastně tady můžu ukázat, to můžu i takhle naládovat. On se to načaržuje, ale pomalu mě do toho dochází střelivo, takže přezbrojím na broku. A broka dobrá. Takže dá se tady někde šmejdit nebo nedá? Nedá. Ale vlastně, když si na to spolnu, tohle to je ještě pořád docela cajk kolo. Otřesný bude, až se dostaneme do nějakých těch doků, nebo co to je. Já si pamatuju, že jsem tam furt padal někam. Do propastí a hlubin. A dobrý. Tak to bychom měli. Robotický emzák zničen. Je málo umíráš, ty vole. Ty mě vždycky přeješ jenom to dobrý. Soby, prosím tě, hoď tam ten emoji toho malíře. Z začátku jsou tam dál, já tě o to prosím už tady 5 minut a nic. Mě prostě ignoruješ. Já chci boba Rosse. Tohle to se sem. Jo, díky. Díky. Jo, to je nejlepší. Malej moment, já se na něco podívám. Na programu na sebe. A Titanlík 89, zdravím, jsem tu na streamě nový, minulé díly z této, jsem viděl ze záznamu na YouTube. Zdravím, jestli mě sleduješ, tak opravdu se vidíme poprvé takhle a všichni tě tady vítáme. A já se omlouvám, že jsem na chvilku se zdálil, protože byla tady, ty vole, to se takhle propadnout, ty mapy jsou fakt tak propojený, to je neuvěřitelný. Já jsem se šel podívat, co to tady bylo za rány, protože mě přišlo, jako kdyby mě někdo nebo něco teda bouchlo do dveří. Nevím, co to bylo. Jak to bylo, co to bylo, je to pryč. Tak toto bude zase hodně velký průzkumný level, teda jak to tak vidím. Jo. Hej, Tendiku, jestli mě sleduješ, takhle, doufám, že mě sleduješ i na YouTube, protože tam dělám streamy častěji mnohem teda než tady. Teď jsem je malinko přesunul sem kvůli tomu, že jsme se s mojí... Tam byl do pytle, do prdele, tam byl ten, tam byl Nuke.
se svou malou mini komunitou jsem se domluvil, že budu nějakou dobu tady na Twitchi, aby jsme to trochu obnovili. Myslím, aby jsme získali trochu víc fanoušků. Vole, tak já, mě schází náboj do glopovačky a tady je ho plno. Kde jsem? Secret. Dopadnu tady dolů. Tak, to je super. Sice vůbec nevím, kde jsem, ale je to super. No, abych pravdu řekl, tady tyhle ty hodně rozvětvené mapy mě úplně 100% jako nebaví. A, oh, secret? Yes. Ale bohužel mám všeho dost. No bohu dík, jak se to vezme. Protože... můžu hodně teda teď začít používat zase raketomet. Sleduju tě prakticky od začátku tvé tvorby, ale nemám automatické přihlašování na YouTube, takže jsem hodně tvojich videí viděl jenom jako na přihlášení. Párkrát jsem byl i na streamě přihlášený, ale zatím jsem nic nepsal. Věděl jsem, co také napsat. Blouděníčko, bloudění, ano, správně King Kompe. Tak to mě těší, že seš vlastně, že mě sleduješ od začátku a teprve teď se projevil. To mě samozřejmě netěší, mohl se projevit dřív. Ale jsem rád, že to takhle na tvrdo říkáš a že seš tady mezi náma. Tady se neřeší žádný životně důležitý dramata, tady se bavíme o hrách a o tom, jak se máme. Naprosto nekonfliktně tady spolu komunikujeme. Když jsem na cokoliv unerád za každou reakci, aby nemluvil sám pro sebe. Ty seš ale hovor do sebe, fakt. Takže klasika, ale Maro umírá. Ale ne, právě že umírá dost. Ej, on je rád za každou reakci, ty vole. Ej, ze mě dělá takovýho chudáka. Tu nic, tohle mě zabije nebo ne? Zabije. Počkej, jak to je horší? Takže... jo, teď to zkusím vzít tady na... a na druhou stranu. Že tady to vypadá velice zajímavě. Soby? Soby, teď se teda dívej, tohle to já udělám pro tebe. Já jsem jednou streamoval 8 hodin pro dva lidi a odepisoval jeden, to bolelo. Jestli bloudit nebo umírat, je tak Soby, hele, dívej. Let's rock. Ach jo, ale toto se vlastně nedá udělat, že jo? Já musím něco aktivovat, aby mě aspoň částečně ty hroty odjeli, protože to jinak nejde. Už je to nic? Ty vole. Takže taky ne, budeme hledat kombinaci prostě. A je to. Yes. Sometimes I even amaze myself. Takže pozor, sobě ještě jednou. Ne, nebudeme už Duka trápit. Shit, tohle to jsem neplánoval. What the fuck, to se nedá přeskočit. Ale já se toho jenom dotknu, jo. Blbec. So there is life after death. God damn it, já už fakt ale nevím. Teď už začínám být lehce nervózní. Takže takhle? Ne, tak to bylo úplně přesně na komoru. Sobě doufám, že z toho uděláš nějaký pěkný kompilát. Scheiße. So there is life after death. Tak, konečně. Saving, tady to půjde. Na to šlít, nepůjde, do prdele. Son of a bitch. Ne, prostě ten hitbox je udělaný strašně blbě v této hře. Tak.
skvěle. Ty seš kompilá, ty jsi hovado. To hra je moje třetí nejoblíbenější hned po Mafii 1 a Duke Nukem 3D, ale tyhle epizodu jsem velmi rád neměl, když jsem hrál poprvé. Taky jsem dost bloudil. Já jsem tu hru taky už strašně dlouho nehrál, takže to je vlastně víceméně jako kdybych ji hrál poprvé, se dá říct. Protože já tak nějak vím, co v té hře samozřejmě jde. A tak dál. Svýho času jsem ji dohrál hodněkrát. Že jsem neměl možnost hrát něco lepšího, nebo spíš něco jinýho. O, to šváby tady nechám, to ten blok nebudu šváby. Šajze. A to je skvělý. To je paráda, to mě za to stojí. Za trochu to životu a tak dál. Jednu dominu, prosím. Další. Vůbec mě nezajímají tentokrát nukové. Hele! To znamená, že no... Ne, nezajímají, protože mám dva a to je strašně málo. To je strašně málo. Mám pocit, že bych jich měl mít už tak 7, ne-li 8, abych to někam dotáhl. Takže to z tohohle mraku už pršet nebude, přátelé. Pro tuhle epizodu z tohohle mraku pršet nebude. Chce zahrát Mafii 1. Já jsem jí kousek jsem jí hrál na svém channelu na YouTube. Ale problém Mafie je ten, že je strašně už obehraná. Stokrát, já jsem o tom mluvil. Tyjo, kam jsem to vlezl zase. Mafii hrálo tolik lidí, že je to strašně zprofanovaný. To už bych si radši zahrál, kde bych si mohl vybrat. Jo, Bridge se zase trochu extendoval. To už bych si radši zahrál, kdybych si mohl vybrat třeba Vietcong. Ten je sice taky hodně hraný a hodně komentovaný, ale ne zdaleka tolik. Šajze, kde jsem se to zase ocitl. Jako Mafie 1. Tak, o cože mě to tady nahoře rozmrdá. Jo, tak to jsem přesně měl na mysli. Tak to zkusím takhle. Ranger? Tam mě to zaveze. Jsi do secretu, jo? To je zvláštní do secretu. Vietcong multiplayer nefunguje, protože to jelo přes GameSpy, nebo tak nějak se to jmenuje, a to už je dávno v hajzlu. Tam jsou nějaký bodce nahoře, to asi nechceš. No halo, Havlaspán, no jasně. Havlaspán musí lítat letadlem. A potom sem přijde otravovat, jakože já jsem konečně přišel po 2 hodinách, co Vesel hraje, tak jsem ho přišel poctit návštěvou. Baudo. Ach jo. Tady se to slejzá jak švábik Dukeovi pod nohu. To hrát něco multiplayer s fanouškama. Já bych s fanouškama multiplayer si rád zahrál třeba takový Unreal Tournament. Unreal Tournament, ten poslední, co se mně líbí, nevím teď kolikátko, jestli je to trojka nebo něco, ale ten bych si klidně zahrál. Tak. Tady jsme získali nuky, máme jich 5, což je pořád šajze, protože hlásím, že jsme havarovali. To je správně. Bylo to předpovězeno. Bylo to přáno. Je teleport? No, že jo? Jo, je to teleport. OK, takže jsme zase tadyhle. Jako Quake Life 3. Quake Life 3. Nevím, jako myslíš Enemy Territory, jo? Že bych si zahrál s někým. Bridge is fully extended.
Jo, tady vlastně bylo to, tady byl ten paprsek, který mi jsem bránil, takže super. Ale kde ten, kde to je? Kdyby ten multiplayer s náma, ale jo, já ti říkám, že není problém. Ale mně by se líbilo si zahrát třeba Unreal, tam jsou krásný rozlehlý mapy, kde se dá lítat, kde se dá jezdit s tankama, kde se dá použít spoustu věcí, které mě baví. A navíc je to hra, kterou rozjedeme úplně všichni bez problému. Takže tam by se o tom dalo bavit, ten Unreal si zahrát. To není free, ty seš free, free photo seš. Nemusí nám být všechno free. Ale stojí to 5,50 na Steamu. Tak já nevím vůbec, jestli jdu dobře. Měl bych jít někam, kde je nějaký most, který se plně rozvinul. Takže... Tady to ale asi nebude, že? Tady byl ten aktivátor. Že slavnostně vylezu nahoru. Co korun zase, co jsem řekl blbě? Tady jsou prostě mezi náma jsou zrádci, protože chvíli to vypadá, že je nás tady plno. A teď mě to zase píše, že jsme tady tři. To znamená, King Kong odešel, nebo Havlaspán odešel, nebo ten staronovej fanoušek odešel. Někdo musel odejít, vy na mě úplně kašlete. Havlaspán je tu. To je dobře. Šajze, kde může být ten most, já vůbec nevím. Takže já to tady, jo, prosvištím dolů. To z tohohle toho bude dobrý kompilát, tady z tohohle toho. Tady z tohohle toho dílu. Jsme tu? Já jsem tu? Je nás tu 8? Já vůbec nevím, ty vole, že je nás tady 8. Já vidím 3 u sebe tady na tom, ne, prdlajs, 5. Jo, dobrý. Já jsem se špatně podíval. Já vidím 5. 8 nevidím. Šajze, kde je ten most? Já opravdu nevím prostě. Tak, ty pipe bomby se mě teď hodí. Ale zase by byly využity. Ne, tam už nechci zase znovu jít. A dolů taky ne, protože tam bylo všechno už udělaný. Tady není nic. Takže fajn, vylučovací metodou jsme zjistili, že tady má ta cesta nepovede, tak zase zpátky. Oh shit. Já vůbec nemám ponětí, kde ten most může být. Kvůli Extended Bridge. Tak, a teď mě to odveze nahoru nebo... Ne, počkej, to asi ještě nechce nahoru. Já asi zkusím... Tady je ten most, si myslím, no, ale jak se na něj dostat? The fuck. Takže začátek levelu. Tohle byly jenom pokusy, jestli tady náhodou není něco. Je tam něco. Je tam do prdele něco. A je tam něco, je tam nuke. Šajze. Tak tohle to je hodně náročný, protože já si musím dívat, kde jsem. Tak, ten tam byl hodně prasácky schovaný.
Že tady je ten most nade mnou. Tohle to je, si myslím, to, co je fully extended. Jak se k němu dostat? Myslím, že musím teda vyjet zase tady tímhletím úplně nahoru. Tímhle. A nechám se překvapit. Vole, nenechám se překvapit. Protože tady na tu stranu, kde jsem myslel, že to bude... To není vůbec nic. Last point, takhle. Takže jdeme... tady to taky není správná cesta. Hitle, začínám propadat panice. Já fakt nemám tušení, kurma bych se tam měl dostat. Já se zkusím pár do té bezpečnostní kamery, ale tam mám pocit, že mi ukáže jenom, jenom tady ten nesmysl. Že mě úplně k ničemu. To tady, hele. Tady mě to sice něco říká, všude je to tady už pro mě povědomí, ale všude to taky vypadá úplně stejně. Tam se dá uložit obrázek. Jaký obrázek? Že by toto bylo ono? Yes, konečně. Konečně. Tak, scream. Však ulož si obrázek, jak to myslíš ten dotaz, kam se dá uložit obrázek? Obrázek si můžeš uložit kam chceš. Scream, nefunguje mi uložiště na webu. Ale ulož si obrázek na plochu. Normálně pravým tlačítkem si dáš nový, vytvoříš si složku, pojmenuješ ji obrázek a dáš si tam, stáhneš si tam obrázek. Ale tady to vypadá prostě, že to ještě pořád rozlehlý jako prase a přitom jsme tady strávili 3/4 hodiny. Šajze, plameno mrtší. Jako je to fajn, že tady nějaký progres je, no. A já mám dokonce pocit, že už je docela reálný, že bych ty nuky přeci jenom mohl získat, ty vole. Protože... už jich mám 8, ještě kus mapy mám před sebou. Jsem si docela jistý, že jsem to prošmejdil dost poctivě, tam ty předtím, kde jsme bloudili a nebloudili. Že možná, že si to tentokrát zase podaří. Máš to na fobu. Jo, ty jsi mě udělal zase nějakou kompilaci, jo. Může být. Jestli jsi mě udělal nějakou kompilaci, tak se samozřejmě podívám rád. A no, tak to ne, to jsem si nechtěl nechat ujet, nevadí. Dolopovačka. Takže. Tady jde do tujího. Šajz. Ty vole, já jsem zrovna musel takhle debilně tady do toho spadnout. To bylo přesně v tu vteřinu, kdy to jako prostě nevyjde ten interval a já jsem do toho musel spadnout tak blbě. Ale ne. Čeká, tady zase žebřík vede dolů. Ty vole, to je tak rozlehlý, to snad není pravda. To snad není pravda.
Vím, jsem mi načítal, to jsi písal poslední zprávu, takže jsem promeškal dost minut, musím si to podívat ze záznamu, jak jsem odpovídal. Hele, nevadí, mě zase nešel před včerejškem internet, to se prostě stává, nejsme providři a nehody se... Oh, fuck. So there is life after death. Tohle to bude složitý. No pitle. Takže neumírám, to je takový blbec. Shit. Tak to je hnusný prostě, já to takhle prolítnu a nasrat. A tak to se nepovedlo. Já tě mám klasický vesel. Jaká je to, vole? Úplně na pohodu, easy. Ty vole, dvakrát domino. A někdo nás sleduje. Rest in pieces, ale stálo mi to dost životu. To je ta poslední. On dropla glob. Jaký byl účel tady téhleté lokace, když tady není lauter nic, tady prostě nic. A musel jsem prodělat tu bolest, prostě projít přes ty vodáky. Už asi 15 let se známe, to je pravda, my se známe, no jak dlouho to je, 2000... Ty? 17 let už to bude možná. 17krát a stále poprvé. Ale to tady je zase další lokace, která mě nedává žádný smysl. Ne, nedává. Takže kartu stále nemám. Vím, kde je, že je tady prostě za rohem, ale nemůžu dostihnout. Tak, se znovu jdu sem. Ty nepamatuju, kde jsem skončil tady a proč. To není nic. Tak já si to se projdu celý znova. Abych věděl teda. Jo, snad nepůjdu zase přes ty... Jo, já vím, co jsem chtěl tady nahoru jet, že jo? To je to, co jsem neudělal předtím. Tak je to nakonec dobře, co jsem šel. Ty tam mohl být nuk. Duke Nuke. Duke Nuke. A když jsem to hrál poprvé, tak jsem říkal Duke Nukem. Prostě tak, jak se to píše. Co jsi dneska hrál, ale Duke na Nukema. Hrál jsem Duke na Nukema. To vypadá nadějně. Defuznutá bomba znamená, že už nám zbývá, jak se to vyslovuje, Duke Nukem. Duke Nukem Manhattan Project. Vole, jak si mě všimní už. Pičet.
té vyvejstovaných raket. Duke Nukem. Teď zase nevím, kde jsem. Duke fuke. Já jsem spadl tady dolů asi. Jo, to už vím, kde jsem. Ale to teda úplně zbytečný, já potřebuji ten klíč zaprcanej. No to je cfůra, ty seš takový debil. Jak se dostat dolů tady k tomu klíči? Zbytečná lokace. Já fakt nevím prostě. Já se zvracím zpátky úplně, že ne, to nechci, sem už rozhodně nechci. Tam už rozhodně nechci. Takže jedna. Takže zase vylučovací metodou. Tady ne. To je lokace, co nedává smysl se dá spadnout od někde z vrchu. No před chvilkou jsem tam spadnul, to je pravda, že se tam dá spadnout, ale bylo mě to k ničemu. Takže já musím jít 100% tady nahoru. Abych se dostal někam dál, protože ze spoda se tam nedostanu od někud pro ten klíč. Takže já jsem někde nechal nějakou... intruders. Já jsem někde nechal nějakou odbočku. Musel jsem někde nějakou vynechat. Nevím vůbec kde. Tak složím hrdlo trochu. Děkuju. Tak my jsme zase tady a vůbec nevíme kudy kam. Jestli to někdo víte kudy kam? Mě to klidně řekněte, protože já to rozhodně nevím. Tak teď absolutně nevím, proč mě to tady neto. Ale co, teď zkusíme tady spadnout dolů. Jo, takže to... Do pytle! Že to přeci jenom tady něco bylo, jo? Kdo by to bylo řekl? Chvíli to už vypadalo jako, že prostě... Je po mně. Ty vole, já zaslyším nějaký ty bodáky nebo něco. Jo, dobrý. Takže... Už vím, kde jsem. Tady ty bodáky jsou nade mnou, že jo. Jo. Ale tam já co? Tam já nechci. Protože tam by to pro mě bylo úplně zbytečné. Byla nějaká ženština. Se nevšim, takže jsme zase tady. Tady mě to prostě vábí a láká. Naprosto nevím, jak se tam dostat. Prdele, já se furt tady motám v kruhu, takže zase výtah tady sem ke mně. Zase jít tam k tomu bloku. Zase to tady procházet, kill all intruders. Je to dost teda obehraný. Tak, střeliva mám samozřejmě dostatek.
Tak a teď teda si musím promyslet, jak to udělat. Attempt číslo 27. Takže. Co to teda projdu tady? Tak na vteřinu přesně, na vteřinu přesně. A jasně, možná, že tady jsem se někde bugnul, protože jsem šel po schodech dolů, asi nejspíš. Nebo nešel, no, zkusím teda teď zvolit tuhle cestu. Pozor, tady to vypadá nadějně. Yes! Let's fucking go, ty vole. Pryč, pryč odsaď. Pryč odsaď, rychle. Takže tohle to není ta správná cesta, jasně, já si musím vydat tady tohleto druhou. To chápu. Ale už by to tady mělo být zkrátka úplně, úplně... Ne, do... To jsou zase ty bodce, asi odsaď jinak nedostanu, se zblázním. Tak, dobrý. A pryč. Už konečně pryč. Teď už jenom najít ten exit. Kde to je ty blbý modrý dveře? To by mělo být tady, že? To bylo náročný. To bylo tak náročný. Yes. Yes, yes, yes. A myslím, že to tady pro dnešek zase ukončíme. Můj skromný stream vyžaduje, abych měl 100% pozornost. A dneska mě to trochu už vyčerpalo, teda tady tohleto. Myslím si, že naše 2 hodinky optimálního času pro malej stream, malý povídání, malý kecání bohatě stačilo. Takže dám se sice, jakože budeme pokračovat dál, ale pokračovat dál budeme až příště. Malinko teda nakouknu, co nás tady čeká. Jasně. Vřelý přivítání ze Šantánu. A... Jsem nad tebou. Tak, výborně. A kopnout a spat. Takže, přátelé, já vám moc krát děkuji za to, že jste se tady se mnou pohroužili do pár minut našeho úžasného dobrodružství ve hře Duke Nukem Manhattan Project. A já se budu těšit zase příště. Vypadá to, že příště bude opět tady na Twitchi, protože YouTube, ten mě už trošku tam zná, ta moje komunita, a je potřeba, aby jsme to trochu přemístili sem, kde můžeme oslovit přeci jenom zase další fanoušky a nový lidi. Za mě, nevím, jestli tady z těchto těch pár lidí, kterých je tady momentálně 6, z těch 6 diváků, to je Hunter, Titerleak, King Comp, Havlaspán a myslím, že tady teda ve vzduchu lítají další 2, kteří by nás tady mohli sledovat v tom, co se tady bavíme a jak hraju. Pokud jsou noví, bude někdy další díl Hexena? Bude, samozřejmě, že bude, mám to v plánu, není vůbec smazaný, těším se na to, ale ten Hexen mě trošku odradil kvůli tomu, že ho sleduje strašně málo lidí, takže jsem se soustředil hlavně na livestreamy, ale chtělo by to taky, už to cítím, udělat nějaký vyloženě let's playík, zase pro potěšení. Ale abych navázal na to, co jsem říkal, tak je potřeba, aby jsme tu svou herní komunitu trochu rozšířovali a to můžeme asi udělat jedině tady na Twitchi, když se tomu budu věnovat zase trochu víc. Když se podívám tady na vůbec na Twitch, tak momentálně samozřejmě mám stále jenom 6 sledujících, to bylo tak od začátku, co to mám a bude to asi ještě nějakou dobu trvat, nicméně je i na vás, abyste mě pomohli sem přilákat nějaký lidi. Takže musíme s tím něco udělat, musíme s tím pohnout, musíme tu naši malou herní komunitu trochu rozšířit a dát si záležet. Ta hlavní práce
Už se mě chce spát z toho a omlouvám se, ta hlavní práce ale samozřejmě leží na mých bedrech. Takže budu se snažit zase rychle něco nahrát, nějak se s váma tady podělit o další herní dobrodružství. OK, takže přeju vám příjemný večer. Díky za to, že jste to tady se mnou sledovali, že jste to se mnou vydrželi, že jste se mnou vydrželi to bloudění a tak dále. A já se budu jako vždycky těšit zase někdy příště. Užívejte života, pařte hry a čau, lidi.